Jestli jsem již ale v posledních svých analýzách republikuješ každou noc, dostal i k pozoruhodnému, jak to nazvat, kolotoči, kdy něco velký bratr spoza oceánu tlumí a blokuje a tak dále Evropě západní. No a západní Evropa se hojí na nás, kdo takzvaných nových členech Evropské unie. A dohromady to má někdy až ne bizarní, ale perverzní projevy, kojenecká voda a podobně. Řekni to i našim divákům, prosím tě. No, to je absolutní katastrofa. Všichni si pamatujete ty grafy toho Pikettyho, jak jsme vysávaní, toho ekonoma. No a když to domyslíte, co se děje dneska, a v tom jde Fiala a Síkala, tak je vám z toho blibno. Takže podívejte se. Každý kojenec, který pipije kojeneckou vodu, tak za to, že ji vypije, platí poplatek v Bruselu, protože kamion, který tu kojeneckou vodu veze, po placených úsecích českých silnic platí poplatek CO2. Jo? Další, jeho matka, která si koupí barke, jo, holandskou, italský ovoce, bangladéšský levný oděvy, které jsou nesmyslně předražené, tak platí ty samé poplatky. Jedete autobusem do Brna, platíte poplatek v Bruselu. Jedete autobusem do Ostravy, platíte poplatek v Bruselu. Jedete na dovolen, a teď má být ještě hůř. Fiala už hodil do parlamentu potichu zákon, že když pojedete na dovolenou k českým rybníku, budete platit z benzínu poplatek Brusel. Když pojedete do Chorvatska, zaplatíte ještě víc. Když pojedete na Slovensko, zaplatíte ještě víc. Pojedete do práce autobusem nebo pojedete autem, zaplatíte poplatek Brusel. To jsou všechno poplatky za skleníkové plyny. Ty se schromáždí Bruselu, Fiala dostane ucmrdnutou část z toho, ale tu může použít jenom na své projekty, takže to rozdá kamarádičkům na nové solární elektrárny, větrníky. To je tak nařízeno. A ještě k tomu bude muset přidat 20% z našich peněz. Tak. A v Bruselu, k čemu ty peníze používají, no to je neuvěřitelné. Takže a zase manžel, zase se musíme dostat k politice, jak jsou ti politici perverzní. Šéfka Evropského parlamentu se jmenuje Roberta Metsola. Ano, pamatujte si, Roberta Metsola. A to je hlavní bigotní zastánkyně těchto poplatků na programy Green Deal a Farm to Fork. Jo, ty farm to fork, to znamená, jsou ty zemědělské poplatky, které drží. A oni v podstatě chtějí vyhubit český krávy, nebo vůbec, protože krávy padí skleníkové plyny, zjistili v Bruselu. Jo? Takže se musí taky krávy spoplatkovat, zemědělci, takže všechno spoplatkovat. Tak tohle je politika týdlenství Metsoly. Teďko Metsola ovšem, když byla aféra Qatargate, což bylo, jak brali evropští poslanci tučné úplatky od Arabů, aby jim umožňovali nejrůznější kšeftíky v Evropě, tak se vymyslel zákon, ve kterém každý evropský poslanec, úředník a tak dále, musí zveřejňovat všechny své dary, které dostane, všechny své lobbystické akce a podobně. A jedinou výjimku z celého zákona, ku podivu, tak jak to schválili poslanci, všichni čeští a tak dále, má předsedkyně parlamentu paní Roberta Metsola. A teď proč má tu výjimku? Protože její manžel se jmenuje Uko Metsola. A je to hlavní lobista amerických výletních lodí a celého evropského průmyslu výletních lodí v Bruselu. A tomu se podařilo. Husarské kousky. Za prvé komisař Šinas. To je zase řek, vidíte, mu a Evropská unie mu schválila, že ty peníze, které se, protože ty lodě,
ty křižníkové lodě, ty výletní, co křižují po Středomoří a po Karibiku, produkují tolik metanu, jo, jedna loď produkuje metan jako 10 500 krav. Když to vynásobíte počtama, dostanete se na desetinásobek všech krav, které jsou v České republice, tedy po tom, co Fiala snížil stavy. Čili Evropská unie musí snížit produkci a tak snižuje počty krav a všeho ostatního a poplatkuje. Ale tyhle velkolodě nemusí platit žádné. Nemají platit žádné poplatky. A teď, to je do budoucna, a teď, když poplatek zaplatí, tak ho dostanou zpátky. Takže český kojenec odvádí poplatky za mrkev maminka, za oblečení. Česká zemědělec, který má krabičku, bude muset platit, aby bylo dražší mlíko. Ale bohatí důchodci, a kdo jsou ti bohatí důchodci, co jezdí na těch lodích platit, nemusí dostanou zpátky. Kdo jsou ti bohatí důchodci? Když se podíváte do statistiky, tak je tam napsáno, že to jsou Němci, Francouzi, Italové, Španělé, Norové, Švýcaři, Rakušani. Belgičani tam nejsou. Belgičani už jsou statisticky nevýznamní. Všichni ostatní jsme statisticky nevýznamní. Čili jezdí z bohatí západoevropané. Statisticky významný není ani velký národ Poláků. Kolik je Poláků dneska? 35-40 milionů? No tak vidíte, ale statisticky významný je pár milionů Rakušan. To je biznis. Tak ty jezdí zadarmo. A my jim to tady z toho východu platíme. No ale v roce 2022 v květnu úřad tenhle Metsoli a Evropské unie zveřejnil takovou zvláštní zprávu Evropské unie, ve které se píše, že lidé na východě Evropy, tedy my, máme být napříště natolik chudí, že si nebudeme moci kupovat ani nové elektromobily. A proto se má výroba těch nových elektromobilů přesunout na ten západ. A tam se mají zachraňovat ta pracovní místa a vytvářet nová pracovní místa z těch dotací, aby tam ti lidé byli bohatí a mohli žít v té nové ekonomice a na tom východě nebudeme. A proto tady ty místa netřeba. A to je zase ta meco. A teď se podívejte se, co se stalo. No a teď, proč o tom mluvím? Takže český důchodce kupuje lék, dotuje západoevropského důchodce, který jezdí, křižuje exotická dovolená v Karibiku. Paráda. Když se podíváte na tu Barcelonu, tak když do Barcelony připlulo loni 103 těchto křižníků, tak jenom v barcelonském přístavu vyprodukovali 4x víc z plodin, které ohrožují naše ovzduší, než všech 550 tisíc barcelonských aut za celý rok. To tam byly jenom chvilku, párkrát. Vyprodukují 4x více svinstva, než všechny evropská auta, tyhle lodě. Proč se to dotuje? Bylo velmi zajímavé. Podívejte se, Fiala a Síkela zařízli huť bývalou Klementa Gottwalda, jestli se nepletu, nebo novou huť dostala. Nová huť Klementa Gottwalda. Tak se si jmenuje Liberty, tak to zařízli, protože se to prostě... A to je přesně podle toho požadavku z toho května 2022. Splnili požadavek Evropské unie nezachraňovat na východě pracovní místa. Ale když ta samá huť měla zkrachovat na jaře, v Tarentu, ale je trošičku větší, to je v italské botě dole, tak Meloniová to zachránila pomocí italských a bruselských vládních dotací a její ministr obchodu, teď se nespomenu na jméno, ale to je jedno, na mých stránkách to je, u toho prohlásil před odborářema, zahřímal a bouchal pěstí. Italští odboráři se mohou spolehnout a zaměstnanci na to, že Itálie nenechá padnout huť v Tarentu a hutizí, protože potřebuje tu ocel na výstavbu italských lodí. Loděnice je potřebují. A když se podíváte do statistiky toho UK Metsoli, tak zjistíte, že hlavní producenti
těchto křižujících velkých křižníků, kteří nemusí platit poplatky, jsou Itálie, Francie, Německo a Norsko a Finsko. A teď se podíváte do Německa a tam zjistíte, především tam vypuknul skandál. Meyer Werfe, největší německá loděnice, zkrachovala, protože vyrábí tyhle lodě pro americké firmy, které to tady řídí, ten biznis s těma křižujícíma loděma. No ale oni si na tom neumějí vydělat, ty Němci. Tak by zkrachovali. Tak Olaf Scholz z parlamentu zavřešněl. Deutschlandu erst, což znamená Německo na prvním místě, to je ten známý tam poslán. Němečtí poslanci zajásali a Wohlfühler a schválili nový zákon, který posílá okamžitě 400 milionů eur a okamžitě a 2 miliardy v úvěrech Meyer Werfe, to bude státní teď, aby se zpamatovala a mohla dostavět si lodě. Jo, a proč to dělají? No, protože by v Německu zaniklo, pracuje v té Werfe 7 tisíc německých lidí, ale Němci spočítali, že kdyby přestali pracovat, protože jim Američané špatně platí, takže musí být dostávat dotace z Evropy, od těch kojenců českých, kterým se to sebe, tak by v Německu zaniklo 17 tisíc pracovních míst. V Německu se hroutí Volkswagen a všechno se to tam hroutí, tam se hroutí i výrobci pokročilých lékařských přístrojů na bázi rentgenu. To už není, už není zahrání.